Takže čau, já vás vítám u čtvrtýho dílu z miniher. Dneska tu jsem společně s hostem Matoxo, ty vole, to jsem já. Z Mates 911. Čau. Tak jdem hrát. Na kde ten třetí? Tak hrajem na verzi 1.10. Nově na 1.10. A snad to... Je tady automatický skákání. Nedrží mezerník, hop, vyskočí. Jako chtěl jsem si to vypnout, docela mě to štve úplně, hop, hop, prostě vyskočíš dřív. Maxi, my teďka hrajeme nějaký to plně, jak tam stačí, jak tam máš prostě, že to je levnější. No a víc jak fakt. Jo, teďka to hrajeme. Aha, to je nějaký levnější, nevím, vůbec. Fakt. To je nějaký ten update, že to prostě, že to máš nějaký insign. Asi. Nebo jak to je 2v2 tamto, že jo. Tak, já jdu staví dal do prostřed, ne. Opevní vajucho. Hej, my jsme dva. To je hrozný, to je špatný, to je... A jo, no to je fakt nějaký levnější. Co, vej? Tak je to říkal. 30 dámů a máš to, máš 30 děleno 5, no. Já to nebudu počítat radši. Jo no. A máš 6. Ježiš, on mi volá někdo. Ne, nepřidám tě. Já mu napíšu, ježiši, proč mi volá. Sorry, na točím. Fakt? A nezničil nám vajucho. Ne, tak není, já jsem to asi říknul. Co rád. Jo, dobrý, napsal OK. Že natáčím. Prostě. Ono to je enchantovaný, ty věci. Wow. Je to enchantovaný, no. Ty jsi ještě nehrál. Ne. Jsem hrál jen special. Nebo tamto prostě. Uhni. Já nevím, kde je to druhý generátor na to. Na iron. Zbírali dole. Ježiši, Maxi, my jsme úplně tupí, proč se neopevnujeme s tím? Obsidianem. No, ten je taky dobrý. Ten stojí taky jenom 5. Fakt, já myslím, že stojí 10, ten stojí 10. Tak počkat, že ne. Ne, stojí 3. Cože? To stojí 3. Ne, já jsem ho vyhodil. Mám spad do voidu. Tak, začneme, Maťo, musíme začít pořádně hrát. Já si udělám věci a meč. Jo? Jo. A teď počkám ještě na jeden. A bude mít Maxi 6 obcí. To je Protection 5, ou. No, Protection 5. Maxi bude mít 6 obsidianů. Hej, kámo, Iron Protection 5, to chci. Dia ještě tady je Dia. Brnko? Ano, ještě Dia, Brnko. No jsou vychytávky Ládě Hrušky. Tady přímo. Jo, Ládě Hruška dají do speciál. Do těch, ježiši, už jsem málem koupil tohle. Ne, málem spadlo. Iron. Málem. Málem. Co na tom je? Sharpness 2. Málem. Tak. Armor 3, armor 2, armor 1, armor 1. Tak. Ujdu, že si čá! Maxi, tak jsem nějak opevnil vajco. Co? Opevnil jsem to vajíčko. Jo. Yeah. Kámo, Maxi. No. Co? Tady máme ještě druhý na Iron. Je. Yeah. Vidíš? Tady. A jo. Jsem ho teďka zprovoznil. Hustý. A Maxi, ty s těma goldama budeme opevňovat vajíčko. Jo. Yeah. O, tady jde i kámo. O, tady za 64 dia. Tady jde kámo dia meč, enchantovaný na sharpness 5. Ty to fakt
Jsem nováček. Maxi, počkej, já ty. Tohle to zničím. Lidi, já si jdu koupit Iron Match. Tak, mám Stones. Chceš Stone Sword, jsem ti koupil. Neslyšel jsem to. Co? Chceš Stone Sword? Vůbec na to neslyšel, že si chceš koupit Iron Match. Nic jsem si ho nekoupil, bože, to byl prank. Ne. No určitě, co to máš v lese. Jo, to je Dartíky! Dartíky, jsou to dartíky! Stačí mi zrovna pušenci. Matej? No. Ty už díváš Vánoce a ono je to prvé léto. To je to samý! Dartíky! Jsou tu letní Vánoce. Letní Vánoce. Santa léto přijíždí. Tak se tam musím se dávat pozor, už jak to dopadlo minulý čtvrtek. Jinak prostě jsme už tohle zase natáčím ve polce. Kukna, tady, já se nepamatuju moc, jak tam je enchanty na průpáč. To by mě taky zajímalo. Kde? Jo, tady, nevím, řekl bych, že efficiency, no. Efficiency 3 a efficiency 2. Efficiency 4. Ty vole. Efficiency 6. Co, to neexistuje? Nebo lidi, napište nám do komentářů, jestli to existuje, já fakt nevím. Já si myslím, že to neexistuje. Ne. To nevíš? Ale já chci stavět doprostřed, nebo tak, protože oni tam sice jsou, ale já bych je mohl jít zničit. Ale já jsem Maxi tvojím, kámo. Jo, no. Ale jako, rašnem to jako večer. Rašnem to, ale já hned si koupím, já si jdu pro to, pro Iron. A já jdu Maxi tvojím stavět testu. Tak. Zajímá, kolik stojí, já nevím, kolik stojí já ten koupač. Já tě Maxi vidím tam dole. Co? Jsem byl u Ironu, na dolním Ironu. Určitě. Fakt? Já jsem byl na dolním Ironu. A se vrátit se svojí hlavy. Co? Vrátit se svojí hlavy. Jo. Tak už mám krumpáč. Já mám gold, ne gold krumpáč. Super krumpáč. Kde je vypnout? Ne, nechoď, dělej! Já mám krumpáč, já je zničím za tu. Jo, dobře. Pomoc! Pomoc! Zdrhej! Zdrhej! Ne, já o nic nepřijdu. Já jo! No co ty přijdeš? Hele, on má strenčku. Ty jsi byla, ty jsi přežil? Ne. Kde jsi? Já se tady s ním boju. S kým? Jsem tuhej! Nebo. Už jsem zničil cestu. Proč jsi zničil cestu? Nechci, aby nás zničili. Maxi, pro boha, teď máme hodně dobře opevnění bejsi. Určitě. Kam jsi dal tamto? Kam jsi dal to ole bílý? Snad jsi to nevyhodil do voidu, ne? A co bílý? Obilí! No obilí, ne, já jsem si to zničil. A vypadlo ti to? Ne. Ježiš, to jsi tam měl nechat. Asi pro, vždyť obsík je lepší, jestli jsi tam měl. Jo, je lepší. Koukej, já dělám takhle, aby si mysleli, jakože to je málo opevněný. Ne, mě už došly bloky. Tak ty nesmíš myslet. Co? Nesmíš myslet. Proč ne? Tak ještě základní pravidlo, nesmíš myslet. Hej, ale my máme problém, oni na nás budou rašovat. Přesně, oni mají hrozně dobrý věc. Jo, no, full gold. Teda full gold. Ale Maxi má jenom, full iron. Ale Maxi ten iron má jenom to, jenom kamenej meč. Co? Ten gold má, ten celý full iron má jenom kamenej meč. Fakt? Jo. Já mám Iron Match. To by mě Maxi zabil dřív. Já bych ho zabil dřív. Haha, mám lepší, mám Ironovou sekir.
Ty vole. Ale tohle dává větší attack damage. No a tohle má... Jaký dává tvůj attack damage? 7,5. 7,5? Můj 10,5 a tak spíš je 9. Cože? Je 0,9. Já prostě koukám na knupáč. A nic. Tak. To je to čestu. Ty jo, aha, tak to není čestá, no. Jo, jde tady koupit taky čestá. TNT! No, TNT tady jde koupit. Počkat, odpálí se nebo potřebuji zapalovač! Ne, moje dortíky! Tak nepotřebuji zapalovač. Rada do života. Na odpalení TNT nepotřebujete zapalovač. Já mám tu ironovou sekerku. A čím bys mě zabil, když nemáš nic? Já bych tě zabil dřív. Já bych tě podkopal. Jo, jde. Výborně. To. Jsem inteligentní. Fakt? Jsem velmi inteligentní. Koukej, co jsem udělal na mostě. To jsem udělal schválně, víš? Určitě. A fakt, to jsem udělal schválně. Pojď jdem na toho ironiáka. Já tam nejdu. Máš krumpáč, jo? Máš tam jako krumpáč, pojď. Já budu zabíjet. 3, 2, 1, běž! Ne, počkej, já mám i první! Ale nemáš pomoc! Pomoc! Zabij ho! Schoď ho! Schoď ho! Stačilo schodit, máš takhle pač pomoc! Já nejdu! Já umřu! Neumřeš, tak máš se pojď vždycky, ty bouchneš, já bouchnu. Jo, já ho schodím! Ale já jsem taky schodil! Co? On nespad? To byl hack, fly hack. Lidi, napište, jestli tohle nebyl fly hack. Jestli pak musím kouknout ze záznamu. To byl fly hack. To byl hezký fly hack, já jsem se na to koukal, když jsem padal. Vždyť měl spadnout jak něco. Když měl spadnout, to, i kdyby měl cokoliv, tak prostě měl spadnout. Jo no. A enderperlou tohle nešlo udělat. To nešlo, no. Já jdu mistr schazovač, to je moje taktika. Až on sem prostě půjde, tak mě schodí. Tak ho schodím. Takhle tady na boku. Si pojď na mě, pojď si hackre. Možná není hackre, já nevím. Ale a přišlo mi to. Super, jsem úplně inteligentní, koukal jsem. Pojď na mě. Aha, on má luk. Kurník. Má luk. Má luk, jo? Jo. Chybíme ještě to jeden. Ty vole! Máte jde na nás! Nejde, já ho schodím. To nejde schodit. Jde ho schodit, určitě. A kam ho schodíš jako? No do vojdu. Já se nechám zabít schválně. Proč? A se počkej. Ne, já se nechám schválně zabít. Cipni. A máš se pak to? Ne, nechod tam. My s cípnem, kámo. Ne! Já chcíp taky. Tak on se nejde. Jo, že, kámo, ne? Jde sem. A Maxi, ne. Ale on nám to zděje zničit, jen. Ne? Takový, myslíš si, že já jsem špatný v parkouru, jo? O, já jsem tam skočil, no. Dobře, já. Pamat! Kde seš? Čau. Musím spáchat sebevraždu. Co? Prostě půl něco, tak bych na něj šel. Ne, já nejdu teď. Když nejít teď, jo. Ne, tak jedu prostě jen do středu. Tak pojď do středu, hele, je vám tady. Já jdu shiftovat tady. Ale on na mě jde, no. Tak pojď zpátky. Ty voho, ale on má hrozně dobrý meč. Mě dá na prostě na dvě rány, když nemám brnko. Tak slyším si z toho, že má jenom ten. Nemá, už má iron. Už má iron, hele. Už má iron, jo? Už má iron. To je dlouhá, dobrá hra. To je dlouhá hra. Ty! Mě zabil na jednu ránu! To je hacker. Není, podle mě to jde. Ale nevím, jak rychle získal takhle luk. Přesně.
No to jde, protože oni měli hrozně dlouho ten střed. A jde tady vůbec koupit luk? No pojď si, střílej, střílej, střílej. Maxi? Ne, tref. No, ne, on mě nezabije na jednu ránu. Já jen když jsem běžel, tak jsem mě zabil na jednu ránu. Nechci, aby šel na nás. Na nás nepůjde prostě. A pak ho schodí. No právě. On je sráv, on je hrozný sráv, on na nás nechce. Počkej, já možná půjdu na ty zelený, ale on by mě mezi tím, než tam dojdu na ty zelený, zabil. Nezabil. Na který ty nemůžeš volně přijít. Nemůžu, no, ale můžu přijít o smrt. Můžem. Nemůžeš, na který ty nemáme nic zničený vajcům. Hele, už po mně střílí, už po mně jde střílet. Tady je Maxi, Maxi, všem si, že já si tady dám super výbavu. Jo, všim. Já jdu na modrý. Pak pa na ně půjdu. Na modrý. Co? To jsou dál, Maxi. No já vím. Právě proto tam jdu na ně. Jakože kvůli dia. No. Tak počkej se. Ne. Já si myslím, že má ten fly hack, no. Ale nevím, jestli má je nějaký jiný hacky. Jestli má vůbec hacky. Jestli se nám to jen nezdálo. Ne, Maxi to se tě nezdálo, já jsem to taky viděl. Já nevím, no. Tak a já Maxi koukej, kámo, já jdu na něj. To nemá cenu, Máčo, ten tě zabije hned. Nezabije Maxi. No takhle, Maxi, já počkám ještě na tebe. Mhm. A pak tam půjdeme spolu a to zabije. Ale já nemám žádný meč. To nevadí. Na, máš Iron Match? Nebo Iron Sekeru? Ne, ale Maxi, já ti koupím ten, já ti koupím Chain Chestplate. Ne, ne, v pohodě. Ne, Maxi, ne, kámo. Jole, ne, dík, no. Ne. Už k nám jdou, už k nám jdou. Pojď, kámo, pojď, pojď, pojď. Oh, on má štít. Oh, ten je down, ten je down. Down, co? Teď se ale fakt zvrátil. No tak to jsme tuhý, jasně. To nemůžem nikdy dát. Ale, jsme tuhý. Jsme tuhý. Ale jako jo, byla to super hra, Maxi. Já jsem tuhej. Já ne. Ty mneš říci dvejce? Já nemám čím. Já bude, by se to pomoc! Kde seš? Pomoc, střílí po mně. Ty nejseš u ní. Já vím, já jsem jinde. Už jde po mně. Jdeš u modrej, no jasně. Cíp tě aspoň ty! Jo! Cíp aspoň on! Ale jako cíp aspoň on. Asi to byla super hra. Hej, ale on se ukázalo jako, že nehrál, ne? Škoda, ale chci cíp aspoň on. Aspoň jeden kill mám, hej. Tak jo, asi tak to byla super hra. Tak jo, zkusíme ještě jednu. Ne, už ne, už ne. Jo, já bych dal ještě jednu. Jo, nebo tak ne. Už ne, už ne. Tak koukneme se, jestli tady pořád takový to, jak padáš dolů. Jo, to je, jo, je to tady. Ale Maxi, to je takový nudný, pojď už to ukončit. Co? Ne, ještě to nedáme. My si tady dáme ještě jednu takovou hru, jen vám to ukážem tady na Egg Wars. A myslím si, že to žádný youtuber ještě neukázal. A tady takhle prostě padáš dolů. Jo, Maxi ukázal to ještě. House to podle mě ukázal. House? A jo, oni to ukázali. No tak to je jedno, protože mi to ukážem taky. Je to taková, jsou tam takový prsteny. Kruhy? No. Kruhy? A mně to vůbec nejde. Můj kruhy. Rekord je v tom 5 a je to hrozně těžký. A musí jít tím propadnout. Já už jsem věděl jak na to, ale ty to zase nevím. Ne! To bych měl! No, takhle. Jako je to takový na zábavu, jenom se tady... Je to takový, když se nudíte, tak ještě, buďte ještě na zábavu, nebo ještě na větší nasrání. Když jste třeba před koncem. Ne! A prostě na boku vám to ještě ukáže, kolik jste jich skočili, jeden, dva, nebo tři, nebo 50, co to není. Je jich tam nejvíc 5. Můj rekord jsou 4, nevím, jestli jsem ty 4 dal i teď na videu. Já už jsem to rozkákal jednou, já už jsem to jednou rozkákal. Ale tak ty jsi to hrál hodinu v tu chvíli, tak. Ne, nehrál, nehrál tam. Ale dlouho jsi to hrál, jsme to spolu trénovali a pak jsi to hrál ještě dlouho mi přišlo. Jo, máš teda, pojď, už to ukončit.
Tak jo, Nemáš to, pojď sobě, pojď sobě. Ježiši, já mám veplý ty hráče vlastně. Já taky. Tak. Show everybody. Tak, wow. Počkej, kde seš? Jsem, nepočkat, lobby jsou stejný. Ne, pojď na lobby 9. Lobby 9, ok, lobby 9, tak když tam mám asi milion hráčů. To je jedno. A počkej, Max, já tomu to musím dát mnou hráče. Ježiši, to se můžu dát asi dolů, ne? Sakra. Počkej, Maxi, kde to je? Kde jsou ty hráči? To tady setting. Capabilities, angle. Ne, to nechci, já nechci shop. Manity, já jsem mi dal. Settings to... Wow, to bych mohl, klik to open cube. Ne, nemůžu. Tak, pojď vedle mě. Tak, já se stoupnu pod, ne, sakra. Sakra, já chci na druhou stranu. Ne, blbý automatický skákání. Teď se kvůli tomu nemůžu dostat pryč. No, vidíte, takhle prostě, up, skáče to úplně samo. Úplně, what? No, teď dolů jako. Tamhle jsou ty kruhy, tamhle jsou ty kruhy. Kole, tak, pojď vedle mě tady do obilí. Pojď vedle mě. Vedle mě dolů. To nejde. Tak. Dělej. Koukej se tam. Tak, tohle by bylo z tohohle videa vše a otočce. Tam se koukám. Takže tohle by bylo z tohohle videa vše. Já se s váma loučím a bye bye!